Samboli 98 vás vítá a hned vás vítám lagy, no, u Rizzo Empire a dlouho jsem nehrál, takže si nahráme naší hru Zeřinec pana Campolika a omluvte mě, že si to nebudu pamatovat, ten dědeček tady vpravo u té zebry, ten má naprosto suprovou šošolku na hlavě, vidíte to? A to auto je fake, to tam nechodí a tam vlevo byl Snow, rapper Snow, dobře. Máme to stople, takže pokračujeme. Máme teď konečně, když jsem si dal vpravo nahoru FPSka, to vy nevidíte, ale já to vidím, tak vím, kolik máme návštěvníků a je to 45. A tam přichází další, 46, tam nějaká paní, 40, a proč 46? 47, dobrý, už se nám započítala. A teď čekáme na informační centrum na výzkum, že jo? Želva Galapášská, výborně. Gorila Západonížina, ano, pro ní tady máme připravený výběh, kde to bylo, tady jsou pštrosy, tady jsou sloní. A tady nikdo není. Ano, tak to bude pro ní a tady bude pro tu želvu. Už to vidím. Dali jsme želvě dveře? Jsou to dveře, tohle? Nevím. A dáme mi to nějak nevyšlo, takže určitě jo. Fajn, takže sem dáme gorilu. Sameček. Samička. Pak počkáme si na želvu a pak už jen budeme koukat, jak naše zoo zkvétá, ale to bude dnešní díl. Takže kouknu se, kolik je hodin. 43. Výborně. Už jen kolik je hodin a máme 57 návštěvníků. A taky už pouze téměř 500 000. To je dobře, že už jsme to postavili. To je dvoj smysl. Víte co, já u té želvy fakt nevím. U těch goril tam je 100%, ale tu želvu, tyjo... Kdybych ji tam dal ještě jednou? Kolik jsme vydělali? 620 a vydali jsme 18 000. To je jako nic moc. Já nepoznám, jak vypadají dveře prostě. Tak jen tam dáme ještě jedny, no. A to kamera mě tak štve, já to neumím. Už aspoň někdo jede vláčkem, oni se sem ještě nedostali ani lidi. Jo hele, tamhle už jsou. Tak proč nejedete vláčkem? Vláček je skvělej. Je někdo na lodičkách? Jo, sem se je fakt ještě nedostali. Dobře, dáme tam ještě jedny dveře vybavení výběhu. Dveře. Ukaž, ať to vyjde. Vidím, takže oni tam dveře neměli. Že ty dveře vypadají úplně jinak než ostatní plot. Tak to je dobře, že jsem je tam dal. Tak jak jsme na tom želvou? 20,29 měsíce zbývá. Dáme si... Totálně hustou rychlost. Ne, mám lagy. Dáme si malou rychlost. Ne, dáme si trojitou rychlost. Hã? Tady se ale blbne najednou rychle. Ty lidi chodí. Jo, mně se to prostě laguje, když si tam naprosto nejvíc zrychlenou. Ježiš, ty lidi chodí rychle, až by už začal jezdit ten vláček, sakra.
Spokojenost návštěvníků 20%, spokojenost zvířat 83%. Kolik už je těch klokanů, proboha? A lev je taky novej, koukám dole. Blahopřejeme, lev 1 a lev 2 se staly hrdými rodiči miminka lev. Ne, lev 1 a lev 2 se staly hrdými rodiči miminka gorila, asi ne? You don't say. Neříkejte, že ze lva vejde lev. Tak. Co je to tady? Jo, mravenečník. Konzultant, zvířeti mravenečník by se zamlouval trochu více soukromí. Cestičky a předměty dále od výběhu? Nemám čas. Teda nemůžu prostě. Já jsem se to tady hezky rozvrh. Hele, hele, lidi už jsou tady, už se sem dostali. No tak chce to víc dětí, ty budou chtít na lodičky. 99 návštěvníků, dobrý, za chvilku už překonáme naši první stovku. Puma 5 je dospělá. My máme 5 pum? Ježišmarja. To výzkum. Ještě 1,75 měsíce, dobrý, s tím, v tomhle zrychleném režimu bychom to mohli stihnout. A já zatím bych mohl něco trošku vylepšovat, co v tom zrychleném režimu. Ježdy, jak chodí rychle, to je taková sranda prostě. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Jejbe tou hlavou, to je prostě dobrý. Oni mají ryby v tom bazénu, k čemu mají pštrosy ryby, to jsou snad bíložravci. Co se tobě nelíbí. Jasný chlap. Jsi chlap? Ukaž se! Bože. Už tě neuvidím. Jo, hele. Giuseppe Lococo. To dělá koko. Nic. Velká chuť nakupovat, výborně. Kouknu se, kolik lidí bylo na záchodě, to tu vidět není, sakra. Hajzli, ano. Takhle jsem si to pojmenoval. Vláček jede! Kde je? Kde je? Já nevidím. Slepej. Kolik tam jede lidí? Dva. Ta hnusná babka, co se jí nic nelíbí, tam jede. To je horská dráha, co? Mandrill 2 a Mandrill 4 se staly hrdými rodiči. Fuj, jste příbuzný. Hnusné. A naši zoo už vedeme druhý rok, ale furt vidím ty mračouny od těch lidí. Proč? Proč? Co se vám na to nelíbí? Stají se nadzemní dráhy, to vůbec není cool název. Pojmenujeme to. Pendozolino. Do prdele. Pardon. Já zapomněl, tady je to obráceně. Pendo jsem tady zapomněl. Pendozolino. Ano. Jak se nám jede pendozolinem? Co ta želva? Já chci vidět, kolik zbývá. 1,21. Já čekám na tu želvu, abych mohl tohle video ukončit, protože musím říct, že ty videa zabírají hodně místa na disku a já bych nerad dělal nějaké video zbytečně moc dlouhé, víte? Co to bylo? Novorozené mláďátko. Kamera na novorozené mláďátko. Jdu to? Jo. Trošku takhle, ano. Trošku takhle, ano, tohle je perfektní kamera. A já se pěkně nudím. Já prostě jenom čekám, než se mi dokončí výzkum ty želvy. Koukneme se na gorily, jestli už mají taky dítě. Za gorily. Jo, už mají. Tak se koukne na gorily mládě. Ukaž se. Kde jsi? Jo, zakrývají tlustoši. Kde je? Kde tady bylo? Ježíš. Aha. Hele, hele, hele. Proč chodí tak rychle?
Ten zrychlený režim je někdy děsný. No to je super. A tam máš zelí nebo co to je? Já nikdy nevím, jestli jsou to banány nebo zelí, ale vypadá to jako zelí spíš. To bude zelí. A máte tu i ovoce. Aha, jak naschvál, zrovna banány tam nejsou. Chudáčci, hele, tenhle jde jíst. On si to bere rukou, to je borec, ten jak já. Jakým všechno rukou? A lodičky nic? Nikdy ještě nejel na lodičkách. Co snížit stupný? 6 pade, platí. To je super starý pán. Oblíbené zvíře mandril. No tak to musíš mít radost, my jich máme 20. Pro boha živýho, to jsou čiperové, ty mandrilové. Ježišmarja! Já jsem se s těma 20 dělal srandu! Ježiš, koukněte těch mláďat! Oni se spolu rozmnožujou i ty co... Ne, ne! Nic takovýho. Takže za chvilku se bude milovat máma s dcerou ještě, nebo co? Máma se synem spíš. Koukneme se schválně, kolik máme mandrilu. Gorila... Jsou tři... Lev... 8 lovů, pro boha! Mandril... 13 mandrilů? No tak to je hustý. Fajn. Tamhle ta turistický průvodce radí a máme 102 návštěvníků. Tam někdo odchází. Kam jdeš? Jo, další přichází, to je fajn. Tamhle jí. Jo, za chvilku už by mohla být želva. A máme nové mláďátko, to je nějak císařský. Ukaž se, to jsi ty? Já nepoznám, jestli jsi malej nebo velký. Ty jsi velký. Kde je malej? Malé chlazené doupě. Vypadá jak iglu. Co tobě se nejlíbí? On teďka zmizel, tam je chlap. On čeho na hajzlu? Co paní, tady taky. Ah! Se nedaj zastavit, pro boha. Paní, tady. Ty svině. Teď se zastavila, bože. Jo, Agáta Bruno. Chuť nakupovat obrovská, oblíbené zvíře mandril, no? Ty máš teda štěstí. Tamhle se objevilo. Zvíře. To je puma. A další dušňák, novej. Už tady to jede v tom zrychleným tom. Tu máme zaměstnanců. To není. Ale prchy občas přibydou, občas ubydou, tyjo. To všichni fandějí těm mandrilům. Máte čemu fandit, ty jsou čiperný. Ty jsou koalové, koaly. Co? Se zase schovávají na stromech určitě. No jasně. Ta mamu sedí na zádech. Mamince sedí na zádech tamhle. To je úžasný. Jo. Výzkum želva galapážská dokončen. Fajn, kde to bylo? Tady. Želva. To je samička. A šuptám se samcem. Pryč s tím. Držte se želovi. No ty jsou větší, než jsem si představoval, ty jo. Jste pořádný. Háček zase jede. A lodičky furt nic. Nikdo se nechce snést úplně na zbytečný jízdě. Proč ne? Zbytečná jízda je dobrá. S mezinárodní kuchyní. Použij to 42krát. U záchodu to není? Použij to 2krát. Ty vole, je to tam, kolik lidí tam bylo. 24krát. Lidi víc jí než čuraj. 12krát. No jo, lidi víc jí než čuraj. Ta logika. Ale já se vsadím, že v té restauraci taky nikdo nepoužil. Lidi to nepíšou. Thank you.
obraz pod dohledem ochránky. Tady není ochránka. Kurňaj. Tak tady bude ochránka. Někde. Nadspojí se někam. Ochránka. Tady. Ne. Moment, moment. Tohle si vypnu. Proč se nemůžu dát ochranku? Aha, on je tu koš. Vy jste mi možná nerozuměli. Jsem říkal, proč se nemůžu dát ochranku? Aha, protože je tu koš. Tak tady bude ochranka. Místo koše. Ochranka je důležitější a já se sadím, že tam mají taky koše. Vejdete se sem, lidi? Počkat, kde je ta ochranka? Když se mi sem postavil. No jo, to je dobře. Počkat, proč já tam mám furt zrychlené? Já nechci. Tam je ten borec s tou kšotovkou. Dino Alario, stížnosti 1. Ukaž. Praveneční kobří. No vidíš, zrovna seš u nich, co máš za stížnost. Puma další. Bože, další puma, to už není možný. Dobře. Tak já jsem šoupnu tu ochranku konečně, jo? Jo! Dobrá doba. Projdete? No ježiš, tam mají místa, tady ta fotí. Tak já se kouknu, co je za stížnosti. Jak, kde to bylo? Někde to bylo. Tady stížnosti. Když by to měli na výběr víc různých nápojů, 30krát. Žádné mosty a jak se mám dostat na druhou stranu? Prosím tě, proč se chceš dostat přes vodu, to mi pověz. 4krát. Se nemáš dostat přes vodu, ty se máš hezky projet na lodičce, ty svíňo. Tak. No víš co, tak já vám ten most postavím. A, tady. Mně nejde tady postavit most. To nejde. Máte smůlu. Máte smůlu. Stanice říční jízdy, to je taky hnusný název. To se bude jmenovat. Mini Vlta Ba. Fajn. To by šlo. A mini Vltavou se s vámi loučím. Máme 108 návštěvníků a naše zoo je plně rozjeta. Vláček taky jezdí. A já si to stopnu. Hezky se koukneme. Je ta ženská se zrovna trpe. A s tímhle se s vámi loučím. Díky, že jste se na mě dívali. Na Zoo Empire se nejspíš už znovu nepodíváme, ale stejně. Díky moc, pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud bude nějaký extra zájem, tak samozřejmě, že bude další video. A máme nového lva. Sakra, dítě, já jsem to stopnul. Oni nedokážou stopnout, ani když se jim to řekne. Sakra.